Dnes zahajujeme projekt, který se jmenuje Informační centrum se zámeckou expozicí. My jsme tomu dnešnímu dni dali takový nadpis Pojďme se natchnout pro Bělecký zámek. Paní starostko, zámek dostal teďka poprvé velikou injekci přes 9 milionů. Jak to hodnotíte ze své pozice? Já to hodnotím velice kladně, jsem ráda, že zámek nám ožije touhletou investicí, protože sami naše město by takovouhle investici nemohlo dát do těchto prostorů, takže určitě budeme rádi, když můžeme přispět z našeho rozpočtu, ale určitě je důležité, že existují takovéto granty a projekty a může se toto vlastně z toho zhotovit. Já mám u mikrofonu Janu Vltavskou, která je referentkou pro dotační management města. Jano, co předcházelo tomu, že jsme dotaci opravdu dostali? Projekt už byl zpracován dlouhodobě, ale čekalo se na takovou výzvu regionálního operačního programu, která umožní podat žádost přesně na tento typ projektu, což se stalo v nedávné době. Tak město učinilo. A v tuto chvíli už se těšíme z výsledku té práce, kdy máme přiznanou dotaci, ale další velký kus práce nás čeká, protože přiznaná dotace je velmi pozitivní, ale to, aby jsme si ji udrželi a obhájili, tak musíme projekt řádně provádět, musíme více než kdy jindy a u jiných projektů komunikovat s poskytovatelem dotace, dodržovat projekt do důsledků, a postupovat hlavně v časovém harmonogramu, tak jak byl ze strany poskytovatele ROPu předepsán a je velmi, velmi těsný a budeme mít co dělat, aby jsme to stihli. A proč musíme více než u jiných projektů? To je dáno právě těmi podmínkami dotací, kdy projekt, který financujeme například sami, můžeme rozvolnit do takového časového období, tak aby nám to vycházelo, co se týče rozpočtu města, časových možností, personálního obsazení, kapacity, prostě toho, co máme k dispozici, ale u tohoto projektu se musíme přizpůsobit termínům a reagovat na to tak, aby jsme vše dodrželi. On asi na to má i velký charakter toho objektu, který je jako neúplně tradiční, je to památková budova, nebo památkově chráněná budova, takže nám tady může čekat nejedno překvapení. Doufejme, že se to nebude konat, nebo že těch překvapení bude co nejméně. Ale co v případě, že se pod podlahou například najde provohlé dílo Járy Cimrmana, co potom? Tak to bude opravdu objev. A teď musíme říct i to, že jako někdo si třeba přeje, abychom našli něco tak zvláštního, kouzelného, ale z praktického pohledu to bude znamenat, že budeme muset vyzvat ke spolupráci ještě archeology a památkový ústav a v tu chvíli se nám projekt, ať chceme nebo nechceme, ne vlastní vinou, posune do úplně jiných časových termínů a adekvátně na to musíme reagovat a opět i v kombinaci s poskytovatelem dotace, který musí vědět, co se zde děje a musí nám rozvolnění termínu povolit. My se budeme hlavně moc těšit, aby to všechno dopadlo. V říjnu se tady určitě uvidíme. Budeme sledovat celý průběh prací, budeme vás o něm touto cestou informovat a v říjnu doufujeme, přestřihneme pásku a všechny vás potom pozveme do nově opravených expozic Městského informačního centra a Městské zámecké expozice.